Když mě zavolali z ochranného svazu autorského, abych vymyslel trofej neboli výroční cenu osy, kterou budou udělovat svým autorům, tak mě to za prvé potěšilo a za druhý jsem si říkal, že to je velký úkol a že musím na to jít od lesa. Osa, to jsou tři písmena, ale zároveň to je i význam pro něco, co je v ose, třeba geometrického úhlu pohledu. A to se mi na tom líbilo, takže já jsem celou tu cenu situoval tak, aby byla v ose, aby byla osově souměrná. Vévodí tomu taková velká lupa. A ta symbolika té lupy je pro mě jakási detektivní práce, kterou musí ochranný svaz autorský provádět celá léta, aby schraňoval všechny ty autorské práva pod jednu střechu. A máme tam symboliku času, která je tam znázorněná těma dvěma kuželema, které jsou naražené na sebe a uvnitř jsou vylejzrované jakýsi zrnka písku, který se sypou. A ty pro mě znázorňují ten tok času. Já vlastně, když přistupuji k práci, tak vždycky ty první kresbičky vznikají v takovém maličkém notýsku, takový čmáranice, kterých se vyznám jenom já, ale jsou pro mě moc důležitý a v tenhle moment, když to tady mám nakreslený, tak se mi to tak jako luskne a říkám si, tak je to hotový. A pak už přichází výroba a pak přichází hotová cena. A to vy teď vidíte možná před sebou.